Dobrý den, vítejte ve Velebiance od architekta Kotěry. Jmenuji se Monika Lecianová, jsem z realitní kanceláře Movio a zvu vás na prohlídku bytu na pronájem. Byt o ploše 143 metrů čtvereční nabízí vstupní chodbu, prostorní obývací pokoj, jídelní část a moderní kuchyňský kout. Hlavní ložnici s vlastní koupelnou, druhou ložnici, oddělenou koupelnu, samostatnou toaletu, komoru, sklep a dvě parkovací stání. Věřím, že vás byt ve Velebiance zaujal, děkuji za pozornost a těším se na shledanou.